Vítejte u první epizody na hru Assassin's Creed Mirage. Aktuálně je 6:33, natáčím tuto první epizodu ještě před školou, abych to potom doma, až dojdu, abych to jenom střihnul a hned vydal. Každopádně vítejte, děkuji všem za podporu u AC2, u Zaklínače, jelikož v poslední době se to celkem rozjelo a jsem fakt za to rád, nebo je tam víc jak jedno zhlédnutí, takže pro mě je to úspěch. A dneska začneme novou hru. Teď tu první epizodu zkusím na gamepadu, další bych zkusil na klávesnici a myši. A potom se rozhodnu na tu třetí, na čem to pojedeme. Každopádně hra běží na nějaké vysoké detaily, pokud se to bude nějakým stylem sekat, tak já to do příště fixnu. Ale dneska to prostě odehrám na ty vysoké. Měla bych mít deluxe edici, ale jako nevidím to tady. Takže doufám, že potom budu mít svůj obliček perského prince, protože pokud ne, tak budu psát zase s podporou hodně dlouho. Každopádně hra by měla jedna normální obtížnost, tam máme nějakou klasickou, plus máme češtinu od skví, tím pádem je to prostě superové. Mělo by to běžet, doufám, dobře, měl jsem už i nějaký ten benchmark, takže doufám, že to půjde dobře. Je mi líto, je mě svého bratra, který teď spí a já tady hřvu jak nebyl. Každopádně vypadá to majestátně, ale nic moc jsem ještě neviděl ze hry. Vím, že čeština tam je, vím, že měl Patrik, myslím, oblek Ecia, ale to si samozřejmě všechno ukážeme, nebudeme to protahovat, jdeme na to. You asked me once about this memory. I lied. I told you it was lost. I worried the wrong lesson would be learned. But this man lived many lives, and he has much to teach us. Of course, when he came to us, he was little more than a common thief, scrambling to survive on the streets of Baghdad, dreaming of a better future. Not just for himself, but for all those he saw suffering on the margins. For while he lived in a golden age, at the heart and the height of the Abbasid Caliphate, scratch its gilded surface and you'd find a rot beneath. The Order of the Ancients fought to rise and spread their cruelty through the land. The Hidden Ones, as we were known then, resisted, striking at our enemy from the shadows, an eternal struggle. Centuries ago, he was at its heart, Basim ibn Ishaq. He honored the creed, he challenged it, so must we. We have it in all of us to mistake the shadows we walk for the light we serve. The time may come when we will be tested as he was. I fear that time is coming soon. Easy, Basim. Breathe. Was it the Jinni again? And what did our friend want this time? To strip the flesh from my bones? Dine on my innards? Never has much to say, yet it leaves its mark. I can still feel it crawling on my skin.
Hardly original. You should tell it as much. Forget the Jinni for the moment. The day is new. There is work to be done. Derwish has left another contract. Who for? Them again? We would make more money selling water to a camel. Come, Nihal. Where is your sense of duty? Duty does not fill our bellies. No, but it does enrich the soul. I will be outside. Ty vole, jsme ve hře. Dodatečný bonusový obsah, do hry byly přidány 4. Úkol 40 něco. Jo, mám to, ten deluxe. Jo. Ty vole, to je mě zle. Jenom vidím tu mapu. A jsme v nějakém městě. A jako... baví mě to. Předmě deluxe peku. Nebudete muset projít příběhem, než... Jo, jasné. Dobře. 40 zlodějů. To mě zajímá, to je ten nový úkol z deluxe edicí. Můžeme kradnout už? OK, tak to bude zajímavé. No, to je pravda. Já vím, jak kradu, klid. Doufám, že mě naučí potom jako Eagle Vision a takhle. Vypadá to úžasně. Let us not keep Derwish waiting. I cannot bear another lecture. Na toto jsem čekal moc dlouho. Moc dlouho. Na takový moment. That much is clear. Do you suppose you have theirs? These shadowy types? I should hope so by now. Then they should show it. You take all the risk and they offer little in return. They are liberators, Nihal, not merchants. I know the stories. Ty koko, to vypadá jak dobře. Anbar, provincie Bagdád, 1861 před Kristem asi. Asi jo. Ten Anbar je takový jako napsané taky jako velice jako divoce, ty jako musím říct. Takže jako skáče se mi tady velice na jako blbě. Ale snad to přežijem. Ale jako na takový moment jsem čekal extrémně dlouho. Než si zahraju prostě novou hru. Fakt, že novou hru a rozjedu ji na víc jak nízké detaily. Ale možná to ještě snížím, možná se s tím pohraju do další epizody s nastavením grafiky. Aby to jelo co nejlíp. Na té mojí 1070 Ti, co mám. Ale jako zatím to vypadá extrémně dobře. Doufám, že uděláme hned nějakou věž, ty vole, a nějaký skok důvěry jak s Eciem. Proč neskočíš, ty vole? Ecio. Basime. About this contract, I do not want you to mistake my words for pestering. I am only looking out for you, ya Sadiki. It is no inconvenience to stand up to our oppressors as the hidden ones do. Do you think yourself some hero of tomorrow? Gilgamesh. O tom se učím v češtině. I am merely the son of a public servant who dedicated his life to the betterment of his people. Only to be slighted and forgotten. But I am honored you think I could reach such heights. I may just aim for them. That is not at all what I said. It is what I heard. Teď by nás to mohlo naučit Eagle Vision. Something important must be happening. The Khalifa has been summoned to the Winter Palace. It is surely his wealthy retinue that drives this crowd. Slez dolů je... No tak to... Myslím, že to... Pokud si na to někdy zvyknu, na to ovládání s gamepadem, tak to bude jako... Ty vole, na hodně dlouho. I see your meaning. A little sleight of hand to sharpen our wits. If this contract will not feed us, the Khilafa might as well. Nož, máme ju následovat, tak pojďme. Za občasné seky, nebo tak se omlouvám. Já to do příště vyřeším, doufám. Aha, takže orlí pohled tímto stylem. Better leave before they notice. A celkem jak dlouho trvá?
Dokud to asi nevypnu, to není špatné. Come here! Ready yourself. I will pick them out. A keen eye and an agile hand. A formidable duo. No to jste, ty vole. Jo, takže sprintuje se tady jak v Zaklínači, nebo kdekoliv jinde. Prostě zmačknu a jede. The boisterous one. He must have something of value. Tak, okrást. Pomocí orlího zraku si všimněte měšců, které můžete ukrást při hledání cenností. Blízko nich stiskněte trojúhelník okrást a v pravou chvíli stiskněte znova, abyste svou oběť okradli, aniž by vás chytili. Tak to bude zajímavý. Jo, teď to bude takové, aha. Takže to není špatné. Dirhamy, máme 6 dirhamů. Jsem bohatý už. Debil! And over there, by that stall. Já jsem kretén. Já jsem... Ne, není, já jsem jenom kretén. No, já jsem zmačkl kolečko místo toho. You truly are the master thief of Anbar. Is that jealousy I hear? Hardly a great looter of purses. Já jsem velký zloděj, ano, přesně tak. We are late to Derwishes. Co, nedáme si závod? Je, počkej, to už jako mám jít sám, jo, tak jo? Tak jdem to tady prolézt. No. Jako... Rozhodně to budeme hrát na klávesnici a myši. Už mě to sere to lezení na tom gamepadu. Takže ACčko si asi nezahrajeme na gamepadu, což je škoda. Ale rozhodně neuděláme chybu, když to budeme hrát na klávesnici a myši. Co tam bylo z tu kočku? Kňa? Fakt tam bylo kňa? To ne. Tam nebylo kňa. Ty vole, no, tak to se podívám z editu, jestli tam bylo kňa, ty vole, tak umřu smíchy. Moje Čekyho, ty vole, hen, kňa. Každopádně máme jít za nějakým dervisem, nevím kdo to je. Ty vole, jaká zahrada, to se mi vždycky líbilo na tom. Že prostě mají takhle domy, ty vole, tak se mi to fakt, strašně se mi to líbí tady toto. Část. Ahoj, to jsem já. Well met. Budeme jíst, přesně. Aha, už máme jedno léčení. Takže to, jestli to bude jak ve Valhalle, tak tady umřeme. Co chvíli. Vai. Here is the lazy boy. I've been waiting on you. Someone has to plan our meals. Hold. Food. I would not flaunt that around the markets. Trust me. Go to Saida's. She uses lots of butter. That she does. You look weary. Are you well? It is nothing a little adventure will not fix. What do they need? A shipping ledger at the harbor. It is worth nothing by itself, but the information it contains is valuable to them. This is child's play. Do they not have anything more difficult? I can do more. Never mind your ego. The Khalifa's guards are here in number, and you would do well to remember that. You worry for me more now than when we lived in Baghdad. My worry is the same. I've only grown too old and too tired to hide it. Bring the ledger back here and do it swiftly. We have not talked about my fee. And we won't. Not until the deed is done. You know how they are. Shocking. He is just a messenger. And you are still an errand boy. You can do this one on your own. Tak jdem, ale první bychom to tady mohli vykrást, ne? Není tady něco zajímavého? Číst, tyvo, tak pojďme. Jeden sběratel druhému. Takže to mě nezajímá nějakým stylem. Každopádně dneska to budu streamovat, takže to si užiju. Tak máme tady nějaké povídání. Where has your smile run off to? What has happened? Ty vole, já beru vedlejšáky už. Ah, but I refuse to leave until you do.
We need someone to offset the grouchy winds that billow from Derwish's quarters. Is he responsible for the clouds that hang above you? He shouted at me, called me a harebrained miscreant, all because I roused a few guards who were pestering me. Harsh. I would have done the same as you. Do you think he will tell me to leave? Ah, Mutiha, you do not know him as well as I, so I will only say this. Derwish may appear rough, but he has a soft underbelly. He's only trying to protect you. Still, some retribution is in order. What can we do? What can we do? Ah, tomorrow, when all is quiet, we will sit on a nearby rooftop and stone his walls while he tries to sleep. A brilliant idea. See you later, Basim. Tomu říkám něco, takže máme asi vedlejšák další. You're on your own, Basim. Ale tak jako promluvíme si, že? They say anything else about the ledger, or why they want it? I tell you what they tell me, Basim. As always, it's just enough. Why are you asking? Huh? I would like to know just what it is I am contributing to. You have done much in the way of facilitating their endeavors. And so I will speak a word on your behalf. My one caution, and I have been doing this long enough to share it, anyone who works from the shadows does so only because they must. In the face of looming danger, for example, by working alongside them, we have invited the danger to our door. And we must be very careful not to let it in. This is no contract. It is a favor. I do not work for scraps. I do not wish for you to be upset. I took the contract, so I will see it through. I am not upset, Basim. I simply cannot understand why you overlook your own interests to serve theirs. You owe nothing to anyone but yourself. Remember that. Remember to pick up your feet, will you? Takže jdeme ukrást ty účetní knihy. Ty vole, jako extrémně to baví. Možná zkusím ještě trošku poladit nastavení. Tak to prý teď neudělám, protože bych musel restartovat hru a na to nemám teď úplně čásek. What was the final tally of what we received? 16 crates, 1 chest, half a dozen satchels. Only 3 crates remain last time I checked the ledger. Give their handlers until tomorrow evening. If they don't show by then, we must assume they've forgotten about their wares. Open them up. Keep whatever catches our eyes. Dump the rest. Wait here. Tupeci, ty vole, detekce. Stráži začnou být podezřívaví a budou vás vyšetřovat, dokud vás patří v zakázané oblasti. Chcete-li být méně viditelní, stiskněte klávesu kolečko a přikrčte se ve vysokém porostu. Ty vole, já to znám, ty vole. To je Odyssey, ty vole, ten tutoriál menší. Neutralizace nepřátel. Aniž byste byli odhaleni, zlikvidujte nepřátele předtím, než se pustí do otevřeného konfliktu. Stiskněte R1, omračte nepřítele dříve, než vás odhalí a upozorní ostatní nepřátele v okolí. If I am seen, I will have to flee. Good thing I can outrun these sagging guards. Ale ta R1 to bude lepší možná. Každopádně jdeme hezky pomalu, v klidu, potichu hlavně. Locked. A minor delay. Chceme co nejvíc stealth, co to půjde v této hře. Jelikož co jsem tak jako viděl a slyšel, tak ten musí být úplně sjanda. Zapískání, aha. Aha. Pojď ty debile. Pojďme. Tak to máme dalšího. Tak zatím mě to baví extrémně.
Nejradši bych nešel do školy a natáčel bych to tady tyhle celý den, jakože. Jestli tady někde schody nebo tak, ty vole. A samozřejmě jako první všechno vezmem. Ty vole, 26 dirhamů. Takže tam budeme muset vylézt přes... A tady je aha. Tak jdem pomalu, potichu hlavně. Budeme orlí zrak. No, dobré, stihl jsem to. Dobré. Takže vybereme tady ještě v rychlosti věci. Nemůžeme jíst, už mám vlastně plné životy. Může to rozbít? Můžem, tak jdem. Ne, nechci dovnitř. Nebo tady to můžem projít, tu tma. To bude lepší. No, takhle to asi nejlepší, řekl bych. Tak, zkusíme vylézt. Ty vole, ale jako šplhá mnohem víc jako ladněji, než kdokoliv zatím. Takže jako, řekl bych, že ty jako pohyby toho parkouru jsou lepší o něco. Než ve Valhalle byly. Tak, jdem pro ty účetní knihy konečně. Ale musíme furt potichu, jakože. Furt potichu. To všechno vybereme na prodej, se to bude hodit vždycky. Další truhla, 22 dirhamů, bomba. A teď bychom prostě mohli čistě jenom zmizet, ne, ty vole? Teoreticky. Tady bychom to jenom tak jako rychle prošli. A teď budeme utěkat a máme to prakticky. Nevím, jestli má nějakou staminu, ty vole. Basim. Nebo jestli má nekonečnou. To nevím, ale nějak blízko to bylo ty doky. Krása. No to bylo jako příliš snadné. No, tak jdeme to odevzdat. Skrytý první. I'll see what I can do. She looks important. You should haggle for a better fee. Ah, Basim, what timing? Did you get it? Without a fuss. Give it here. You are one of them. There. It looks as though it was delivered this morning. You're certain it is the chest you seek? I am certain. Pay the boy. You need something stolen? I am your man. Durwish can attest. He has given me all your contracts. Then you have done your part. I can do more. 2 of my best men died in this pursuit. I doubt a street thief would fare much better. Then let me join you. You have 2 openings. We should take half this beef with that insult. Thank you, Durwish. Listen here, Basim. You want to keep working for me? You keep your head down and your mouth shut. Why must you embarrass yourself like that? Like what? Like a beggar. Desperate for them to notice you. Desperate? Nihan, I am good at what I do. That woman would be lucky to have me. But she does not want you. You are a street thief with dirty feet. So why bother? Why keep pushing yourself down this path? Because being a street thief is not the peak of my ambition. I have more to offer this world than my nimble fingers. They just cannot see it yet. Almost, Jessup. What is this? Aha! This is my latest creation. It helps me fend off angry merchants when they, catch me digging around their wares. I will consider myself spared. You smell foul. What is that? We have been fishing at the harbor since morning. Terrible luck, though. The harbor? Did you happen to see or hear any fuss over a chest? Ah, yes, a black one. Very beautiful.
Some burly guards took it with them to the palace. Shukran laka ya Jasib. What are you doing? They want that chest, and I am going to get it for them. Then they will see. There is just no getting through to you, is there? Then we will do this together. If you get caught at the Winter Palace, they will kill you on sight. We will need a safe way in. And I know where we might scout one. Krása, takže ještě tady chvilku budeme hrát, ještě mám chviličku času. A můžeme se podívat, nebo tak? Ještě se nám nic neodemklo, to je škoda. Toto vypadá na ten zimní palác. Ale jako... Ty vole, to jsem nechtěl udělat ani. A tak mapa není zas tak velká, jak jsem očekával. Ale i tak to jako bude větší, samozřejmě. Menší jak Valhalla, ale jako podle mě to je větší jak dvojka. You do not have to get involved, Nihal. I know your feelings on this. It is utterly foolish. But it seems I cannot stop you. So I will come with. And nag you until you decide to abandon the idea of stealing a chest from the Khalifa's Winter Palace. When you say it like that, it only excites me further. Are we going or not? Lead the way. This is a mad plan, Basim. Even if you were to succeed and they welcome you into their ranks, what then? Will you forget about us? Of course not. Nihal, their interests are our interests. You, me, and every other street dweller who has been cast aside. Living off scraps and dirty water. I can be an instrument that sees us out of that life. That sees that Jasib can use his talents to be a real craftsman. That sees that good men are not cast aside as my father was. And no children left wondering what tomorrow will bring. I hear what you are saying, Basim. But you paint a portrait of a world that cannot exist. That is where we disagree. Well met, Basim. Ahoj, ahoj. Sice tě neznám, ale ahoj. There it is, the Winter Palace. Come, this way. Right behind you. No, vidím to, že to tady ukončíme. Takhle před tím zimním palácem. Každopádně, děkuji všem, co to dokoukali jsem. V příští epizodě, kterou budu natáčet ještě hned, jak dojdu ze školy, tak natočím, střihnu tu první a takhle. Moment, mluvím. Takže to natočím. Takže fakt mě to baví. Ještě do příště trošku optimalizuju tady herní nastavení, co se týká grafiky a tak, abych z toho vycucil co nejvíce. Každopádně za necelou půl hodinu už jedu do školy, takže škoda, že jsem nemohl natáčet díl, nebo po případě další epizodu. Každopádně děkuji všem ještě jednou. V popisu videa máte ty nejdůležitější odkazy, jako je Twitch. Předchozí video ještě tady není. Zaklínač 3 a AC 2. A já se budu těšit u další epizody z Assassin's Creed Mirage.